ráno v LA, jdeme se někam nasnídat a pak nás čeká spousta práce. Jdeme na to. Jdeme na to, pojď. Hello. A to funguje dobře. Dobrý den. Jdeš, dostaneš auto a lidi zmizej. A tady ten vrap se mi líbí, to je fakt pěkný. Tak jo, tak jdeme pracovat. Jdeme pracovat. Na kamper nejdřív, centrum. Tak jo, tak jdeme do Hollywoodu. První fotolokace za náma, jdeme na další. Cestu na kopec. Strašně náročné tady. Já tam holky ty jedou shooting jako blázen, tím bych trošku ty krásno jsou pozdě, no pojď sem ty jo. Ještě, že tě mám, to je TikTok. Teď v bílem. Jdeme ho testovat In-N-Out Burger a oni dělají takovou verzi Flying Dutchman, což je jenom maso a sýr. Tak to si dám já, Marek si asi klasiku, ale já dám tohle. Tohle je Flying Dutchman. Dance around circles, and I catch him with my mouth. It softens all the noises.